Petře, kde seš? Je 31.8. Zítra se otevírá shop, já potřebuji pomoc. Bendre! Ty nahoře? Jseš Preachera nebo Punishera? Já nevím. Tak dáme oba, jo. Překvapně. Já jsem tady měl. Hej, ty máš tady nějakou buchtu? Co je? Sapčo, co tady děláte? Co si lidi budou myslet, že spolu něco máte? To nevíte, že vztahy na pracovišti dělá jenom bordel ve všem? To meleš, kurva, co tady děláš v neděli? To není. Potřebuju pomoc od tebe, já jsem za tebou přišel. Přes zítra se prodává Janku v nos. Potřebuju pomoc, tam je tisíc. Jako s čím? Třeba mi to někdo podává, ale to může vypisovat, všechno to nestíhá. Já nechci nic podávat ani podepisovat, prosím tě. Kamarád úplně k hovnu. Kamarád v neděli, co se mi sem sereš, ty vole, víš co bys s tím tak. Ty tady co děláš vůbec? Můžu pomoct rovnou, no, ty vole. Protože Peťa si nikdy nedostal s holkou na druhý rande. To já jsem mu chtěla ukázat, jak vypadá ta druhá meta. A co jste jako dělali? Takhle vypadá druhá meta, jestli čtem komiksy. Vždycky takhle. Víš co, vypadni taky, rande. Ty vole, to je tak celý vole, život. Pomůžeš, jo? Naše brotu, prosím tě, pomůžeš mi nebo ne? Řekni si pivníkovi, když tam bydlí vole celý život. Co běž to p***dele, vole. Pojď. Fakt, abych to p***dele, už tady mám ty vole, průchodňák do p***či. Jsem leze každý debil, fakt. Druhá meta, vole, tak to si můžu dělat to, co dělám vždycky. Přečtu si komiksy. A pak si ho vyhoním. Na tohle je úplně jiný video. Co, řekni něco. Janko! Čau pivo, kámo, konečně jdem na to, čau. Já jsem na to, kde seš provo, tak jdem pro Fáro. Hele, tady musím. Fáro, vole. No pro favorita, kámo, já jdu tady vypisovat ty milosti, vole, zítra jsou na e-shopu, musíme jít bomby. My jsme se bavili, že chceš vyměnit dáči za fáčka. Kámo, nevím, co řešíš a nemám na to čas. My jsme se bavili s Bendrem, co chceš vyměnit u tvoje fáčka, protože ty milosti, pojďme, pojďme dělat. Nemusí. Jdem dělat, my jsme se vole, zítra budou na obchodě, vole. My jsme se bavili s Petrem, že pojďme. Mě to nezajímá. Já jsem to zamluvil. Teďka jedu napsat. Já jsem to zamluvil v Ačkách, jedem pro to Fávo. Já jsem tady. Ty tady děláš co pro boha? Já jsem tady s ním. Nechceš favorita? Vole, Janku, vole, konečně ty vole. Hej, toho je ty, čo, kolik toho je, ku... Vole, to budu tady do večera, ne? Kolik toho je? To je 1000 kusů, 500 čoko, 500 vanilka. No dobrý, tak to bych se do toho pustil. No, tak tady mi to podávejte všichni, já to jdu podepisovat. Jak podávejte, si to snad podáš sám? A ty tady děláš co, vole? Já jsem tady šéf, tak panáčku neser mi. Ty vole, no tak se uklidníme, jo. Jsi tady skladník v první řadě a podávej mi kusy. Jo. Takže přátelé, je to tady. Po nevím jaký době je naše dítě na světě, bralo to hrozně moc práce. Jankův mlos, komplexní náhrada jídla, je hotová, je to úplně mrda produkt, ale to vám vysvětlím později, pak se k tomu teprve dostaneme. Ale teďka ta pointa, jo, tedy prázdná etiketa, kterou budu já ručně vyplňovat, to znamená každý produkt je, každý mlos je 100% originál, který mě prošel rukama, jejich 500 a 500, to znamená 1000, takže asi se nedostane na všechny, každopádně pro mě to práce jak blázen, takže já se jdu do toho pustit a mám co dělat, abych to vůbec dneska stihnul. Třeba když vidím, jaký ty seš dláto, tak já si asi půjdu jeden tady vedle domů míchat. No hlavně, že nebudeš zavazet, jo? Jdeme to vedou v příchu těch vanilka a čokoška, obě mají naprosto unikátní design a na to myslím časem přinete i sami. Takže můžete jít na swaglift.com, slovej kod Janko, perte to tam, namlsejte se, to je ono! Tady by se všechno. No jasně. Kolik toho je? 1000. Jebe ti, jsi spostal, ne? Jdem do Brna ještě dneska? Nejdem. Že si tady můžu jít, aspoň ty sračky, ty vole, všechny, jaký, co si dám, čokoládu. Zrovna jeho čokoládu, to je ideální. No, ty jsi malej, vole, no, to jsi velký, vole, to si plnej do konec, vole, no. Já jsem chtěl, vole, vypadat úplně stejně, že co, vole, já nechci, vole, protože nejsem, vole, Brňák, s***nej, že jo. Dáčí jezdy, ty vole, golfa, vole, jak to. Mě tady může rozhodit. Ty vole, ten mlos je fakt dobrý. Byl Janko tak dobrý, jak je ten mlos? Tak to jsme byli kámoši snad.
Co? Kolik to máš? 46? No. A proč? Já tady bydlím, vole. Jak jako bydlíš? Mám vedle, vole, cimru spalit. Hele, tak buď mi pojď pomoct a jako něco dělej, anebo jste mezky zalez. No, však se já taky zalezu. Jako jeden z nás tady něco dělá a jo, já bych ti tady pomáhal. No však od toho jsi tady, že taky. No ne, necháš mě, panáčku, já jsem tady šéf. Já si jdu teď pěkně zavolat Péťovi a dáme si PUBG nebo něco. Hele, a já už musím jít, víš co? Já musím telefonovat. Čtvrtý skladníci dneska. Fakt nevím, kde to Pavlis nabírá, ale tohle nebude nejostřejší tuška v penálu. Kámo, když on se hnal úplně luxusní fáčko, on je talentovaný, vole, já ho mám rád. Mě nikdy nesklamal. Vojník se to říct nedá, vole, no. Píš, píš, nečum. Strašně moc. Jo. Ale nechceš mi s tím třeba pomoct taky? A jako jak? Ty mi to třeba můžeš podávat, můžeš tady ty vypsaný prostě odkládat zpátky do krabic. A dáš mi za to potom něco, já tady nebudu na tebe makat jako. Ale tak dobře víš, že to na tady nikdy nešetřil. Samozřejmě. Tak jako jo, kam to mám dávat, co s tím mám dělat? Tohle je vydepsaný, dej někam do krabice, abyste pak dal už posílat. Opatrně, jo? Ty vole, zlatý komiksy s Péťou pod deku, ani se mě nedotk, kdybych nevěděl, co má dělat. Ach jo, škoda, že oni holky nemají vůbec zájem. Jako mě to nebaví, doufám, že máš aspoň hotovost, ty vole. Nebo ti dám třeba 10 za dnešek. Fakt. Jo. No ale tak mrzkej sebou, protože za to platím. Platím od minuty, šup. A ty mlsi vítá hezky. Rovnou do hudy. Přivolám, že to úplně vyřezený Pavlis. Potřebuji něco k jídlu. Kamo, udělal jsi jenom 500 kusů zatím, jsi v půlce teprv. A už chceš svačit, jo. Už jak se cítím, jsi úplně zničený, potřebuji se ještě nabustit tomu, ale dám si panelku a hodím se do toho boostra a udělám GG mls. A nezapomeňte lidi, 2 odměrka, 1 dávka, jo? Jo, ještě boostra. Co tam dáme? Dáme tam enemy z blad. Tak strašně dobrý. Jako seriózně, tak strašně dobrý. Jsme z vanilky teďka udělali lesní směs. Takže jestli se budou dobře prodávat, tak uděláme další přichutě. Počkej, já mi ochutnám, já tak chci. Dalej mi trošku. Kámo, ale jakože to je fakt strašně dobrý. To je fakt strašně dobrý. To je mnohem lepší než ta vanilka, ale jako mnohem. Jako bez prdele je to lepší než ta originální přichuť. To chutná jak malinový prostě jídlo teď. Jo. Jak takový ty zmrzliny fancy, jak to máš točenou vanilku a do toho máš celou tu malinu. To je tak strašně dobrý. Nalej jsem trochu ještě. Ty vole, fakt. Ty vole, to je dobrý. Každopádně, pojďme si říct, co v tom vlastně je a pro koho je to určený. Vole, už jsem to dopil. To je tak dobrý. To by to byl čekal, že? Vanilka a Enemy's Blood. Každopádně, pojďme si vysvětlit, co to teda je. Jedná se o náhradu jídla. Chtěli jsme nějaký produkt, který je pro hromadu lidí, aby to mohl brát v podstatě kdokoliv. A pointa je v tom, že gainery jsou dobrý jenom pro nějaký lidi, že jenom ty, co chtějí nabrat, ale tohle to plní funkci. A i toho gaineru, že člověk z toho může prostě, pokud má někdo problém, že nedokáže sníst hodně tuhýho jídla, tak si může takhle suplementovat plnohodnotný
všechno, jo? Jsou tam rychlé bílkoviny, dlouhé bílkoviny, rychlé sacharidy, pomalé sacharidy, mikroživiny, tam všechno, co tvoje tělo potřebuje. Takže pokud chci nabrat, budu prostě dolejvat ještě tohleto k tomu jídlu. A pak je tam to druhé využití, což je právě díky tomu, že to komplexní náhrada jídla a není to jenom nějaký blbej gainer. Máme druhou sortu lidí, co prostě chtěla by jíst zdravě, chtěla by jíst výživný jídlo, ale nemá na to právě čas, nestíhá a potřebuje něco fakt jako rychlého. Třeba pro tebe, Pavlis, že jo? Protože ano, já jsem na to hrozně těšil. No, protože ty furt se nemůžeš zastavit a pak ty jíš kraviny, ne že by si chtěl jíst kraviny, ale že prostě nemáš čas si sednout a nachystat si seriózní jídlo, jo? Ale v tomhle tom právě všechno to, co potřebuješ je, bum bum, namícháš, vypiješ. A vychází to výborně nutričně, za mě to výborně chuťově a cenově je to taky dost dobrý, jsme to porovnali s konkurencí, tak jako to asi nebyl ten záměr, ale když jsme to pak kontrolovali zpětně, tak jsme zjistili, že v porovnání s nejmenované konkurencí je to dvakrát levnější a za mě to obsahuje mnohem lepší, protože ten nejmenovaný produkt za mě absolutně není pro cvičící lidi. A co je, Janko, ta konkurence, jak bys jí popsal? Hele, představ si opicu, jak drží produkt. Možná se ti něco vybaví. Jako tady vlastně taky opice drží produkt, že jo, ale já jsem méně chlupatej. Je to pro lidi, co chtějí buď to nabrat, nebo chtějí fakt kvalitní jídlo, které prostě okamžitě vypiješ, kopneš, máš to hotovo. Je to super za mě složením, je to super cenově, mě to teda extrémně chutná. Samozřejmě to je už subjektivní věc, ale za mě to jako vynikající. Abych nezapomněl, máme dvě příčice, čokoládu a vanilku. A co se týče toho složení, tak já jsem si právě vždycky doma snažil dělat takový náhrady jídla amatérský, ale bylo to hrozně těžké to udělat. A tady se nám povedlo, že právě kromě kvalitních bílkovin a sacharidů máme tady i greensy, což je za mě úplně super složka, kterou si tam člověk jenom tak jednoduše doma nedosype. A rád bych ještě takhle připomněl, apeloval na vás, že už tady vidíme u těch obrazovek 4 roky. Jo, 4 roky tady jsou, snažím se vás bavit, snažím se dělat všechno pro to, aby prostě jsme si spolu užili tu prdel. A v podstatě tohle je můj první reálný produkt. Jo? Byly tady nějaký srandičky, nějaký párky, nějaký kalendáře, kraviny, ale tohle je poprvé, že je to fakt jako reálný produkt, který si kdokoliv může koupit. Je to něco, co je vhodný v podstatě pro každého, kdo nemá alergii třeba na něco, co v tom je. A chtěl bych říct, že lidi mi psali, jak by nás mohli podpořit, nebo jak, nebo že by chtěli více videí, tak bych chtěl říct, že tohle je ta cesta, jo. V momentě, když cokoliv si od nás koupíte, tak nás podpoříte a díky tomu my můžeme dělat víc videí, víc obsahu, víc se vás snažit bavit a snažit se to pro vás udělat co nejlepší, jo, ale bez toho to prostě nejde. Takže tohle to je Jankův mlz, krom toho, že každý kus je naprostý originál, který jsem já vypsal, je to produkt, za který dám ruku do ohně, sám ho budu používat a vás bych poprosil, ať to zkusíte, dáte nám feedback, jestli vám to chutná, nechutná, nebo cokoliv se by vám na to mohlo vadit, protože je to první várka, je to pro nás hrozně důležitý a já jdu dál vypisovat. Janko, dobrá práce, jsem rád, že jsme to dotáhli, trvalo to dlouho, ale mám z toho fakt radost a musím říct, že taky za to dám ruku do ohně, strašně mi to chutná, vyhovuje a těšil jsem se na to mega, takže je to takový dojemný moment, že konečně tady je ten Jankův mlz, na kterým jsme dělali skoro 2 roky. Čekal jsem na to hodně dlouho, ale myslím si, že se to vyplatilo. Takže, odběr zvoneček a ty čo makej, já tady nebudu, vole, do půlnoci, kva. Máme za sebou citovou chviličku, vole, ale do prdele, Sabinu už to nebaví, ta už jela, vole. Ale prdlaj, vole, tam mě čeká někde určitě. Víš, to je hezký, ty jsi nakresl sebe, to je fakt speciální kus. To měl být pivník, kdyby začal cvičit. Tak má tu čepku pro ty děcka z toho vrtulí, ne? Vole, tady jsem chtěl udělat jako... jako Island Fitness. Island Fitness. No. Já znám jenom Island Boys. To neznám. Island Boys. On je tady na dovolený, tady se nakorbil. By konečně taky nějaká holka chtěla. Ale protože je zvyklý, tak je na dovolený skládá krabice, že to je skladník. Hele, nechceš mi pomoct, že bys taky třeba 2 namaloval? Ty vole, jo, 2 exkluzivní, ty vole. To budou Pavlis Edition. Divoký pytle, ty vole. Pochopej to lidi, jo, že ti z huby teče ten mlz, jo. A jak ne, by to pochopili? No. Nebuď prasák, no, to by nikoho jiného nemohlo napadnout jenom tebe. Zavolám Peťovi. Nikoho. Dobře, Peťu možná. Tak jo, dej mi tušku. To bude překvapení. Schválně, jestli z těch 1000 pytlů někdo pozná, jaký jestli, to bude mě. Jestli si myslíte, že máte Pavlisu v pytel, vyfoťte ho, pošlite ho na fantastický Instač a jestli máte pravdu, tak vyhráváte něco, co Pavlis řekne. Hej, přesně tak. Nevím co, to řekne Pavlis. Kdo trefí ty 2 pytle ode mě, tak dostane
něco exkluzivního ze Swagliftu. Nějaký dáreček podepsaný. Prostě, jo, jo, jo. Dobrý deal, to je dobrý. Tak jo, a už se odpustíš, že tý práce zase to zdržuješ. A ty máš můj jediný fix, vole. Výmluvy, vole. No? Skoro mi to vyšlo. Pivníku, potřebujem další. Ty vole, už tady ještě další. Pojď, že jsem. Abys do toho vložit trochu samostatnosti. Dík, kámo, dík. Ale já mám rozehraný PUBG s Bendrem. Tak se dobrý dej hru a pak tam máš další. Hop. To je. Já jdu, vole. Kapote NPC z Oblivionu, jak svině, viď? Tak, jdeme na ty vaše otázky. První otázka. Candu Lina se ptá, co tě v životě nejvíce naplňuje a co je tvá největší touha? Stay hard. Takže nejvíc mě naplňuje to, že jsem mohl mít konečně vlastní produkt. A nejvíc mě naplňuje, že můžu vypisovat. Moje největší touha je, aby se všechny prodali hned. Včera. Před týdnem. A stay hard, já jsem hard vždycky, že jo. Takže Kouba Trouba, na co máš ty monterky, když jenom píše, hej, proč mám monterky? Protože to je žena. Pravda, jsem to je spocený prostě a tady mi to větrá pod paží. Ty jsi mi řekl, přijď Janko pracovním, tak jsem šel pracovním, že? Feed Style with Claire. Jak dlouho trvalo celý proces od nápadu až po jeho úplnou realizaci? Hele, Janku jsme dělali 2 roky, to jo, ale o Jankovu jako produktu jsme se bavili téměř od začátku. No, no, to od roku 2020 určitě, takže to budou 4 roky třeba, dejme tomu necelý. Fakt. Jo, bavili jsme se o tom od začátku, pak to mělo takový konkrétnější tvar, ale prostě ono to všechno hrozně trvá, než to udělá. A nedá si to tak urychlit. Ale co se týče jakoby složení konkrétního finalizovaný bylo třeba před půl rokem byl jakoby finál a od toho jsme začali to vyrábět. Ale pak to bylo těžké, jako ať to reálně z toho vznikne už ten produkt, že jo? Jedna věc je se nějak domluvit a druhá věc je, aby to reálně bylo tak, jak to má být. To nachucení lidi trvalo nejdýl, protože jsme museli mít hodně. Přesně tak, ono to musí být dobrý, že jo, nechceš dělat něco takového, co někdo... Víš co, jsme to mohli skipnout, měli jsme do toho dát booster a... Kámo, ale reálně, čekal jsem, že to bude dobrý, nebo trochu dobrý, ale že to bude výrazně lepší, než to chutná bez toho, to jsem fakt nečekal. Jako málo kdy to funguje, jak pejsek s kočičkou, že smícháš 2 dobrý věci a vznikne něco výborného. A protože jsou 2 kvalitní produkty, GG Boost je skvělý, Jankův Most taky. A chceš mi říct, že ty jsi to čekal, jo? Kámo, když nám psal týpek, ať si dáme GG Booster s mlíkem, Mana Potion s mlíkem, tak jsem si myslel, že je úplnej debil. Zkusili jsme to, kámo, a je to taková jeba. No teplý GG je taky výborný země. No, jo, je to tak horký nevím, nápoj. Jak to dělá, že ty tvoje přichutě jsou tak hrozně univerzální? Enemies Blood s mlíkem je taky skvělý, to je malinový mlíčko. Prostě. Tak, je to lepší než králičí krev? Kámo, tak když jsi mě ptal, jestli je lepší nafukovat si pana nebo kolo jízdný. Jako do prdela, tak to dělá úplně jinou věc, ne? Krev tě nakopne a tohleto ti dodá všechny živiny, abys byl big and strong, že jo? Takže ideálně na kombi, dáš si krev na trénink a pak si se naladuješ mlsem, až dokud nejsi velký. A na všechno můžeš použít kód Janko, že jo? Na všechno, úplně všechno. To je jediný kód, co ve svém životě potřebuješ. Všechno máš z hlavy a neulož tam jenom Janko. Hodně lidí má takovou představu, že máš prášky dobrý na bicáky a pak máš prášky, co nejsou dobrý na bicáky. Ale jako je dobrý se nad tím třeba zamyslet na 5 vteřin, že jo. Přetréninkovka tě nabustí, aby jel bomby na tréninku. Ale pak potřebuješ ještě vyživit, protože máš protein, když ti chybí bílkoviny, máš mlz, když chceš někdo jde all in one, že je tam všechno, co potřebuješ na to, aby si prostě rostl a fungoval. Ale jako trošku přemýšlet do toho, no. Nic vezli. Tak. Krištof se ptá, jak si brát nejlepší protein? A tohle je otázka trošku na deal. Hlavně pokud by nechtěl to jako zjednodušovat, že musíš vybrat správnou surovinu, správný výborný výrobný proces, ideálně nějak dochucenou, s dobrou rozpustností a tak dále. Ale ti celý tenhle proces zjednoduším. Přes Swaglit má vlastní protein, který je dobrý a je nejlepší, takže si prostě objednej tenhle, máš to vyřešený. Tak, a ještě bych chtěl připomenout, že každý objednávce bude moje podpis kartička, takže tady můj krásný obličej, bude tady můj podpis a z těch karet bude 10 special karet, stříbrných karet. A kdo si je vytáhne, tak je může využít jako žolíka za velice zábavnou aktivitu se mnou, kterou ještě upřesním. Takže swaglist.com, slovíko Janko a jdem na další otázky. Takže otázky, na které teďka zodpovídám, jsou z mého Instagramu. Takže jestli mě tam ještě nesledujete, tak dejte odběr na mým IGčku, protože máte tam hromadu takovýhle možnosti, jak na mě reagovat a interagovat se mnou. Zdravím, mám otázočku, jaký brát protein
je lepší brát protein před tréninkem nebo až po? Haha, vtipná otázka, protože když jsem byl já mladý, tak podle tehdy aktuálních informací jsme pili i před i po. A tehdy jsme to pili s maltodextrinem extrémem. Každopádně, podle toho, co se ví dneska aktuálně, bych doporučoval spíše po. A podle mě to úplně stačí jenom čistý proták po tréninku. Ale může se stát, že za 10 let to zase budeme dělat jinak. Jirka Šerif, bude i nějaký produkt na podporu paměti, navýšení inteligence třeba z trochu biohackingu? Tady je trošku problém. Já bych nejradši taky udělal biohackerský e-shop a všechny tyhle ty věci. Ale problém je, že pokud se bavíš o takovým úplně hard biohackingu, tak všechno z toho je regulované Evropskou unii a nemůžeš s tím blbnout, prostě dělat kraviny. A pokud se bavíme zase o těch zdravých, legálně dokazatelně neškodných věcech, tak to je všechno v GG Boosteru. Tak si prostě můžete dát GG Booster, že jo? Kód Janko. GGBooster.com Slovej kód Bender. Víš, už jsem se zapamatoval. Luther.cz. U kolikátého kusu se to... To je fanoušek velký, ty vole, ten nám píše na každém podcastu, to je Luther. Jo, se pamatuju, jak tam furt skáče. U kolikátého kusu se začali tovat nápadu každý podepsat. Hele, chodí to ve vlnách zhruba po stovkách. Vždycky jako máš takovou tu krizi a pak zase jako rozchodíš a pak zase přijde další krize. Každopádně tím, že chodí po stovkách, to mě čeká jenom zhruba 10 krizi, já jsem v čelu. Každopádně jsme tady od 1 hodiny a je 7:45 večer. No a ještě mám co dělat. Takže krize. Přijde. Možná ty krizi budou chodit rychleji teďka, nevím, možná jak zapadne sluníčko, tak se třeba zvojná. Ale to vidět na Jankovi, jak už mu padají vrchní víčka. Když to se přivírají takhle ty vrchní víčka, vypadáš jak roky, jsou vole. Jsou navený. Stallone teda. Jsou. Jak roky. Tak, další otázka. Nikusar. Kde je SPZ Lil? Takže, kdo neví, měl jsem SPZ Lil Janko, customku. Ukradl mi někdo. Říkal jsem jenom na podcastu, tak hodně lidí to neví. Nebylo to ale mířený na mě. Já jsem si myslel, že to byl nějaký hajzl, co mě nemá rád, ale přede mnou a za mnou byly ukradeny taky SPZky a byly to normální neupravené SPZky, takže nějaký pako prostě kradlo SPZky. A kdo náhodou nezná legislativu České republiky, tak nemůžeš si podruhé udělat tu jistou SPZku, je to protizákonný. Takže tuhle SPZku už mít nemůžu. Můžu tam mít cokoliv jiného, můžu mít The Janko, nebo Big Janko, nebo whatever, že jo. Tyhle The Janko. Jako jediný Janko, že jo. Kámo, The Janko. Hej, to je normální to je next rock, level že? Shit, no. Jako. Napište do komentářů, když 500 lidí sem hodí The Janko na SPZ, tak ti koupím. Já? Hm? Budu teď za slovo. Jo, já to odečtu z mysl pak. Já jsem to věděl. Soldy se ptá, o kolik se mi zvedne výkon motoru, pokud to nasypu do nádrže svedáče. Tam bych spíš lil booster, ne, než mlos. Co se stane, když naliješ booster do benzínu a dáš to do auta? Pojede rychle nebo pomalej? Hele, z Brna jsme to s fáčkem dali. Jste tam dávali booster? No. Hele, tak tady máš odpověď. Podívej se na video s fáčkou a tam to očividně kluci zkoušeli. A poslouchej, já mám nápad. Sapča. No. Vy odsaď nemůžete odjet, protože Sapča nemá v autě AdBlue. Takže Mana Potion tam no, dáme. No jasný, teď je to AdBlue, potřebuje něco modrýho. Ale logicky přidat stačí mít správnou barvu, že jo? Když se nad tím tak zamyslíš, tak to dává jasnou logiku. Jmenuje se to AdBlue. Pivo, že jo? Přidat modrou to říká. No jasný. Ale Manu. Jsme dělali v práci úplně normálně a v pohodě. On dělal Mercedesu, ale tam to tam lili, že jo? Vím, ale hlavně to fakt v názvu, ne? Tak se zamyslím, nejsou debil AdBlue, přidej modrou, že jo? No, okay. Na rozum. Takže to byly otázky odpovědi a já se vracím k práci. A vy se dívejte na videa, pře příští video se vracíme k páce. Bude to opravdická bomba. Janko! Vole, co jsi... Kámo, promiň, já jsem asi usnul. Vole, co blbneš? Co ty musí, kde jsou, vole? Ty vole, jsem vedoucí skladu, tyhle, to už je dávno všechno poslaný, zabalený, už to valí k zákazníkům. Kámo, dík, vole, jsi fakt dobrý. Hele, ještě bych po to je potřeba. Já jsem viděl, že jsem ti křivděl. To je v pohodě, hele, poslední krabici a máš to za sebou. Jedeme domů. Ještě celá hele. Krabice. Ale musíš to zvládnout, hele, mě to nějak bere, já se asi budu muset jít vysrat, víš. Hele, jak tě to bere? No. Promiň. Čau.
ještě jedna plná. Už to fakt nedávám. Sapča. Já už fakt nemůžu. Já taky ne. Vole, počkej, nezapomeň. Nový merchový triko, nezapomeňte kupovat. Trošku jiný závěr videa, než jsem chtěl, ale mějte se. Jak jako závěr videa? Kdo to tady píše, ten zbytek? No ty vole. Netáhlo. Janko netáhlo? Co sedí? I Bender maká víc! Ty vole, já to můžu vysrat. Je vše sláhat do skladu a nikdo mě neposlouchá. Tohle je úplně jiný video. Co řekni něco?